Milí přátelé, přeji vám krásný den a vítám vás. V Počtáři to je krátké matematické video, které slouží k tomu, abyste si něco zopakovali, nějaké základní výpočty nebo procvičili nějakou úvahu. V tomhletom díle budeme počítat zlomek z čísla. Máme tady 6 příkladů, 6 zlomků z nějakého čísla. Stopněte si video a počítejte si sami a potom si se mnou zkontrolujte. Tak a já pokračuju, pozbírám si lístečky. A jdeme počítat. 1/6 ze 48. To znamená, že my vlastně potřebujeme rozdělit 48 na 6 dílů. Proto šestkou vydělíme. 48 děleno 6 rovná se 8 a to už je přímo 1/6. Takže výsledek je rychle spočítaný. 1/6 ze 48 rovná se 8. Druhý příklad. 5/6 ze 48. Tak začneme jako v tom předchozím. Vydělíme si 48 šestkou, to už víme, že se to rovná 8, a to je 1/6. A když chceme 5/6, tak musíme tu 1/6, čili osmičku, ještě vynásobit 5, protože chceme 5/6. Vychází 40, takže výsledek je 5/6 z 48 rovná se 40. Další příklad je 9/8 z 24. Takže nejprve vydělíme osmičkou. Tak 24 děleno 8 rovná se 3, což je 1/8. Chceme 9/8, tak 3, 1/8 vynásobíme 9 a vychází 27. Takže výsledek je 27. Tady si jen všimněte, že 27 je větší než 24, protože jsme počítali 9/8. 8/8, to je vlastně celek, to by odpovídalo těm 24. No a 9/8 je víc než 8/8, tak nám vyšlo 27. Proto to je větší číslo, než jsme měli v zadání. Čtvrtý příklad kontrolujeme. Tak 350 vydělíme sedmičkou, 350 děleno 7, tak víme, že když vydělíme 35 7, tak dostaneme 5 a připíšeme 0. Takže 1/7 je 50. My chceme 3/7, takže 50 vynásobíme 3, dostáváme 150. Výsledek tedy je 150. Předposlední, pátý příklad, 7/10. Tak opět dělíme desítkou, 250 děleno 10, stačí vlastně škrtnout 0, čili je 25. My chceme, to je 1/10, my chceme 7/10, tak 25 vynásobíme ještě 7. Třeba odzadu, 7x5 je 35, 3, 7x2 je 14 a 3 je 17. Máme výsledek 175. Tak, poslední příklad. Nejprve spočítáme 1/30, to znamená vydělíme 1500 děleno 30. Můžeme si krátit nuly, takže to je stejné jako 150 děleno 3 a to je 50, čili 1/30 je 50. My chceme 9/30, tak 50 ještě vynásobíme 9 a máme 450. Výsledek tedy je 9/30 z 1500 je 450. Tak tím máme spočítáno. Ještě pro kontrolu narovnám lístečky. Mezitím se s vámi loučím, přeji ve škole hodně úspěchů, ať se vám daří, ať máte krásné dny. Naschledanou.